Ahoj, lidé dobří. Přijel mi nákup a jelikož na sporáku dodělávám oběd, tak tentokrát bude nákup vedle. Dneska nebude kofola, dneska je matonka. Jedna je z příchutí citronu, druhá z příchutí pomeranče. Že jsme fritovali ve friťáku. Tak 2 litry oleje, kdybychom zase něco potřebovali fritovat. Citronek u nás běží docela hodně, já si dávám do čaje, někdy si přidávám do té kofoly, když máme něco obalovaného, smaženého, postříkáme citronkem, takže citronek, ten u nás běží. Taky energeťáky, co vás pořád dráždí, jakože si kupuju energeťáky. Soustavně vysvětluju, že to nekupuju pro sebe, ale vy mi to asi moc nevěříte a to je jedno. Je takové rčení, nikdy nic nevysvětluj. Přítel to nepotřebuje a ostatní ti stejně neuvěří. Došla moje oblíbená kávička Dolce Gusto a ostatní milují Nesquik, hlavně děti. Tak doplnit kapsle do kávovaru. Tak. No samozřejmě, že cukřík musí být, sice ještě mám, ale ať je v zásobě, ať nám to nechybí. Takže cukřík. Tohle Miller Milk má v oblibě syn. Já mám zase v oblibě sušené švestky. Kávičku si sladím sacharinem. Dost používám Masox. Na mlsání máme miňonky. No a jako zlatý hřeb, špekáčky, ale tohle. To jsou kuřecí špekáčky. Já to jednou ochutnala a jsou úžasný. Fakt mě chutnaly hodně, takže kuřecí špekáčky. Tím to tady završíme. Tak, drž, dostaneš kůži. A teď rekapitulace. Matonka. Olej Dolce Gusto, citronky, energeťáky, Miller Milk, cukr, miňonky,
švestky, masox, sacharin a kuřecí špekáčky. To je dnešní nákup.